Dobrý den, já zdravím všechny mají dvítáky z Paříče. Já jsem zrovna na cestě z konference, na které jsme byli s Dávou s Jardou v Dubaji. Ta konference se jmenovala Affiliate World a za mě to byla ta nejlepší konference, kterou jsem já navštívila. Byla úplně plná výborných firem, se kterými jsme byli schopni se potkat a hlavně pro mě tam byl velice kvalitní obsah, který vlastně nám ukázal, jaké marketingové typy se teď doporučují pro velice komplikované postcovidové období a období, kdy všechny sociální média vlastně hodně lidi zneužívají. Takže za mě to byla jedna z nejlepších konferencí, na které jsem byla a těším se, až se s váma podělíme o ty znalosti, které jsme se tam dověděli. Vlastně, já jsem tak strašně unavená po těch 7 dnech, které přiznám si, že to byla taková nekončící vzdělávací párty. Bylo to hrozně náročné. Jako bylo hrozně zajímavé pochopit, že ten svět afiliátů je teda obrovský. A chová se mezinárodně, úplně jinak než ten český. A přiznám se, že pro mě bylo tam strašně moc efektů. Halo efektů, aby řekl správně, jak jsem jmenovaná. Halo efektů. A možná i inspirace k tomu, kdy jít dál, jak jít dál. A jak řekl Jaroslav, myslím si, že jdeme správným směrem. A jednoznačně jsme potvrdili to, že jsme naprosto unikátní projekt. Tak co mi konference v Dubaji dala? Každopádně mi ukázala, že jdeme správným směrem. Bylo to o hodně kontaktech, spojení s lidmi z celého světa. A bylo to o ujištění, že jdeme správným směrem, že tu cestu, kterou jsme zvolili, je správná, že musíme makat na rozvíjení sociálních sítí. A hlavně mi to dalo odpovědi na to, jak začít dělat náš MyTrees business mezinárodně. For more info, visit mytrees.global.